Ahoj, zdravím vás a přeju vám krásný ráno. Tyjo, to šání do očí. Prosím vás, mám tady jednu krásnou letošní zprávu. Jak vidíte? Tady to je můj vymodlený Duke 390 KTM. A já vám chci něco ukázat. Už je zajetý, má na je to 1274 kiláků. Já jsem to teda nestihl natočit, ale dostal jsem mi do pazoury, když měl nula. Tam byla nula. Znamená to, že ho mám na dlouhodobý test na celou sezónu a plus to znamená, že ho vám, který budete mít zájem o kurz se mnou, bezpečný jízdy, nebo zájem, který ho budete mít, takže vám ho můžu půjčit, abyste si vyzkoušeli, jaký to je svíce na motorce té generace ultramoderní, kde má nahrnutou hmotnost dopředu, centralizovanou hmotu, lehkou hmotnost, to je důležitý, a nemá až tolik koní, nějakých 43. Takže přeju vám ještě jednou krásný den a i krásný léto 2018 a to na vás čeká a já taky. Tak zatím zdar. Jo a mimochodem, dneska makám pro silniční motoškola, jako již tradičně, skvělý chlapy a pro silniční motorky taky píšu testy. A jsme ve Vysokém Mýtě, to jsem vám zapomněl říct. Tady, tady je totiž hasičský ovál, kde trénujou. A tady z něj je krásně vidět na ten okruh. Ve Vysokém Mýtě, kde to dneska celý proběhne. Letím se na sním dát, zatím čau. A ty taky, víš, ty máš hlad jeden, kluku, ty máš hlad určitě. Jdeme na snídaňku.